Vážení a milí posluchači, tentokrát v Studio Itálie vysílá ve speciálu díky tomu, že Zdeněk Chytra má dovolenou a taky jsme si rozdělili jeho čas. Tímto samozřejmě Zdeňkovi přeji pěkné prožití dovolené a mám pro vás připravená dvě témata z Itálie. První téma je návrh zákona o homotransfobii, což je naprosto neskutečné, ale to se vše dovíte, neprošlo to zatím. A dalším tématem je ISIS láká do své sítě mladé lidi. Jistě byste se nepředstavili v oblasti Trentino, Alto Adige, že by tam mohla být isisácká buňka. Takže vám přeji pěkný poslech a potom, co skončí tyto dvě zprávy, tak budeme pokračovat v hudebním mixu až do 20. hodiny. Italské vládě se takzvaná sluníčkářská část politiků snažila opět prosadit Zanův zákon, a to navzdory problémům, jako je ekonomická krize a další věci v souvislosti s covidem. Po schválení sněmovnou v listopadu 2020 se do středu politické debaty vrátil návrh zákona proti homotransfobii, také přejmenovaný na Zanův zákon, po příjmení předkladatele Alessandra Zana, zástupce demokratické strany PD. Návrh zákona byl ve skutečnosti blokován v Senátu potom, co Salviniho Liga, ale také další síly středopravice, Forza Italia a Fratelli d'Italia definovali toto ustanovení jako neprioritní, což neumožnilo diskuzi ve výboru justice. Kromě PD by ten zákon přivítalo také hnutí pěti hvězd, Italia Viva a Leu. Co je v tomto zákoně obsaženo? Opatření k prevenci a potírání diskriminace a násilí z důvodů založených na pohlaví, sexuální orientaci, genderové identitě a zdravotním postižení. To je název zákona ZAN. V článku 1 textu je uvedeno, že podle pohlaví rozumíme biologické nebo osobní pohlaví, podle pohlaví dále rozumíme jakýkoliv vnější projev osoby, který odpovídá nebo je v rozporu se sociálními očekáváními souvisejícími s pohlavím. Pod sexuální orientací rozumíme sexuální nebo emoční přitažlivost k lidem opačného pohlaví, stejného pohlaví nebo obou pohlaví. Pod genderovou identitou rozumíme vnímanou a manifestovanou identifikaci sama sebe ve vztahu k pohlaví, i když to neodpovídá pohlaví nezávisle na absolvování přechodové cesty. V poslanecké sněmovně skončila diskuze o slavném návrhu zákona ZAN, který jedna část politických stran považuje za prvořadý a důležitý, přestože Itálii trápí mnoho dalších problémů. Jak tvrdili staří Římané, kteří ustanovili zákon jako takový, nesmíme zákony znásobovat, pokud to není nezbytně nutné. Musíme si tedy položit otázku, zda je skutečně zapotřebí zákona proti homofobii a transfobii.
Ve skutečnosti je třeba říci, že v Itálii již existuje rozsáhlá právní ochrana proti všem formám diskriminace a násilí, jak by měla být. Italský právní systém nemá žádné nedostatky. Například v hypotéze, že se člověk dopustí jakéhokoliv druhu trestného činu proti jiné osobě pouze proto, že je homosexuál, se již předpokládá zvýšení trestu podle článku 61 odstavce 1 trestního zákoníku, takzvaná přitěžující okolnost smarných důvodů. Dokonce, co se týče pracovní oblasti, jsou již poskytovány preference, tedy duhové kvóty, a stále častěji se v nadnárodních společnostech vyskytují gender equality manager. I z analýzy oficiálních údajů Observatoře pro bezpečnost před diskriminačními akty ministerstva vnitra Itálie není zřejmá potřeba vytvořit zákon proti údajné homofobii, transfobii. Ve skutečnosti je v Itálii každoročně hlášeno průměrně 26 případů diskriminace homosexuálu. A konečně, Itálie je považována za třetí místo mezi zeměmi, které jsou vůči gayům nejpřátelštější, po Francii a Velké Británii. Znovu zde vyvstává otázka konkrétně, zda je skutečně zapotřebí zákon proti homofobii a transfobii. Odpověď je jednoznačně negativní. Ve světle faktů tato čísla neodůvodňují potřebu. Věříme, že vytvoření preferenčních vstupů pro jednotlivce, kteří musí být ve všech okolnostech skutečně považováni za rovnocenné všem ostatním, je jedním z nejvážnějších útoků na svobodu. No a samozřejmě se zde musel vyloupnout nějaký sluníčkově naladěný umělec, tentokrát to byl rapper Fedez, který, aby se zviditelnil, tak spolu s poslancem Alessandrem Zánem udělali vysílání na Instagramu, kde to sluníčkově zářilo na plný pecky. Poslanec demokratické strany vyzval k vzdělávání dětí k rozmanitosti a k vytvoření těchto projektů ve školách. Během konverzace byly diskutovány otázky týkající se především hodnoty rozdílů. Fedez zdůraznil, že by neměl žádný problém, kdyby měl jeho syn nosit sukni, stejně jako je naprosto normální, že malý miluje hraní s panenkami. Alessandro Zan odpověděl, že od raného věku by děti měly být vzdělávány ke sdílení, tedy k přijetí. V tomto smyslu byla citována učebna vytvořená v Reggio Emilia na základních školách, které se účastnili také rodiče. Na půdě sněmovny jsem slyšel všechno možné, řekl Zan a udal jako příklad frázi ruce pryč od dětí. Podle poslance, ti, kteří se vyjadřují v tomto smyslu, prý nepochopili hodnotu sentimentálního vzdělání. Hold ti duhoví a proimigrační sluníčkáři se svých patetických výmyslů jen tak nevzdávají. Po neúspěchu zalezou, aby při první příležitosti opět začali vystrkovat růžky. A dále něco z oblasti terorismu Itálii, kde ISIS láká do své sítě mladé lidi.
ISIS se v Itálii pokouší znovu obracet na víru a pokouší se proniknout do této země z dalekého severu z Trentina Alto Adige. Jedná se o pohraničí a proto je ta oblast možná atraktivnější než ostatní. V minulosti právě tato oblast byla smutně proslulá, konkrétně Alto Adige, právě pro terorismus, i když z jiného separatistického původu. Terorismus v jižním Tyrolsku byl ve skutečnosti rozdělen na dvě období. Stihlergruppe byla první poválečná teroristická skupina, která začala útokem 20. září 1956 v Sete Querce poblíž Bolzana a skončilo to koncem 60. let. Mezi lety 1986 a 30. říjnem 1988 došlo k druhé vlně útoků. Během těchto dvou období prošlo 361 teroristických akcí, z nichž bylo 46 v 80. letech provedeno s výbušninami, kulomety a protipěchotními minami. Nyní je to islámský terorismus, který se snaží prolomit tento region. Jak uvádí noviny Ládiže, zpráva Národního ředitelství pro boj proti mafii a proti terorismu věnuje jednu kapitolu okresu Trentino. Inkriminovaná pasáž se nachází na straně 1315, kde je citován případ nezletilého asijského původu, který je však dobře zakořeněný se svou rodinou na regionálním území, ale skončil v náborové síti islámských teroristů. A tak ISIS láká do své sítě mladé lidi. Další činnosti, jak se dozvídáme ze zprávy, kterou napsal radní Giovanni Russo, se týkaly indoktrinaci nezletilých ISIS, což umožnilo identifikovat propagandistické a náborové kanály islámského státu. Z vyšetřování prováděné odborem zvláštních operací uvádí, že bylo identifikováno mnoho komunikačních, kolektivních anebo interpersonálních kanálů, které slouží jak k propagandě, tak k výměně informací anebo k navazování afinitních vazeb s některými partnery. To vše jistě přispívá k podněcování fanatismu a budování úrodné půdy pro podněcování osobností, které jsou náchylné k extrémním teroristickým činům, ať už samostatně nebo s několika dalšími. Co se týče zprávy Národního ředitelství pro boj proti mafii, deník Ládiže vysvětluje, že se odkazuje na islámské fundamentalistické hnutí zvané Rafti Shaks, vedené Mullahem Krekarem, jehož přívrženci jihotyrolské buňky již byli odsouzeni. Platformy, které ISIS nejčastěji používá k náboru mladých, takzvaných osamělých vlků, jsou internetové stránky jako například durbin.org, čatovací místnost Paltalk a Skype, sociální sítě Facebook a čatovací místnost Kurdistan u Islam Didi NVE, ta je s omezeným přístupem. Ti, kteří neudržují pozornost na tak znepokojujícím jevu, jako je islámský terorismus, se velmi vážně mýlí.
Trentino je zdravá země, ale zastavení rizika těchto infiltrací je zásadní, aby se zajistilo, že se v naší zemi nezachytí velmi nebezpečné prozelitující jevy, vysvětluje Insight Tower provinční radní Alessia Ambrosi a dodává, že současně musí být hrozba mafiánských entit pro naše společnosti potlačena v zárodku. Jižní Tyrolsko je úrodná půda pro islám. Trentino Alto Adige je jedním z regionů s nejvyšším výskytem muslimů z celkového počtu obyvatel. Údaje pocházejí z odhadů ISMU Foundation, iniciativy a studie o multietnickém původu, které byly vypracovány před několika lety. V Trentinu a Südtirolu tvoří muslimové 3,2% z celkového počtu obyvatel, to je italských a zahraničních, zatímco na národní úrovni to je na 2,3%. Větší výskyt muslimských cizinců na celkové populaci se vyskytuje pouze na území krajů Emilia-Romagna, to je 4,1%, a Lombardie 3,7%. A je pravděpodobné, že tato čísla mezitím vzrostla. Trentino Alto Adige se určitě jeví jako úrodná půda pro islámský radikalismus. Jak připomíná Il Giornale.it, za Úsvitu dne 12. listopadu 2015 provedlo zvláštní operační seskupení karabiniérů v Trentu řadu příkazů k zatčení nařízených římským soudem, jejichž cílem bylo rozebrat výše uvedenou nadnárodní organizaci Rafti Sachs, již šéfoval Mullah Krekar a která měla operační základnu v Meránu. 17 mezinárodních příkazů k zatčení, z nichž 7 bylo provedeno mezi Meránem a Bolzánem. Organizaci vedl Faraj Krekar, mulách iráckého původu, který evidentně rozumí mezinárodnímu terorismu vzhledem k jeho předchozímu členství v Ansar al-Islam. Podle zprávy Vrchní rady OSN z roku 2010 byla Krekarova organizace považována za blízkou Usámovi bin Ládinovi. Krekar, který přijel do Norska díky povolení k pobytu jako uprchlík a již byl zadržen v Oslu za svůj džihadistický aktivismus, je nyní vydán do Itálie a uvězněn v Rebibi po 12letém trestu, který mu uložil porotní soud v Bolzánu. Právě pro založení organizace Rafti Sachs.